Jdeme do Číny na zimní olympijské hry a jak všichni dobře ví, tak Čína obléká téměř celý svět, ale my jsme národ Baťů, Viktorů Hejrovských a dalších průmyslníků a bychom byli rádi, kdyby naši sportovci byli oblečeni v českém oblečení. A tak poprvé od roku 1968 budou mít naši sportovci olympijské oblečení, které budou, doufáme, nastupovat na stupně vítězů vyrobeno v České republice. Počáteční myšlenka vznikla tak, že v roce 2004 vznikl průmyslový stroj na výrobu nanovláken tady na Technické univerzitě v Liberci. Vymyslel ho pan profesor Jirsák a začali jsme hledat aplikace vhodné pro ty nanovlákené vrstvy a jednou z těch aplikací byla ta samotná nanovlákená membrána. Výhoda této nanovlákené membrány je především její paropropustnost, to znamená odvod vlhkosti od těla. Když se pak podíváme pod rastrovací mikroskop, tak vlastně vidíme spousty pohorů. A je to založeno na tom, že ani tím největším pohorem neprojde ta nejmenší kapička vody, ale zároveň tím nejmenším pohorem pořád projde molekula vodní páry, tudíž náš pot, na tom je vlastně založený ten princip. Oproti ostatním membránám je výhoda v tom, že těch pórů na danou plochu je tam podstatně více. Samotný vývoj té nanovlákené membrány a laminace trvala okolo 3 až 4 let, následně vzniknul patent a podařilo se nám získat investora, průmyslového partnera. No a samozřejmě jsme velice rádi, že takový ten produkt, takováto bunda, na který jsme se mohli podílet, jako Technická univerzita v Liberci bude prezentována, bude nošena našimi sportovci na olympiádě v Pekingu. Nacházíme se v Třebíči, v naší rodinné firmě, vyrábějící pletené čepice, šály a rukavice. Nyní pracujeme na Raškovce pro Český olympijský výbor a produkce nám zabere 6 měsíců. Nacházíme se ve Valašském Mezříči, v šicí dílně, kde se zabýváme šitím oděvu. Nacházíme se v Příboře na Moravě ve výrobním závodě. Jsme ryze česká společnost, která se zabývá výrobou sportovního, outdoorového a firemního oblečení. Naším smyslem je udržet práci českým rukám. Poměrně se nám to daří a nyní zpracováváme velmi zajímavou zakázku pro české olympioniky pro zimní olympiádu roku 2022. Celá kolekce se skládá ze 70 dílů. 35 dílů mají kalhoty, 30 dílů mají bundy. Vletí se jednotlivé švy a celá tato bunda a komplet se šije 12 hodin. My, Alpine Pro, jsme česká společnost. Už 25 let tady vzniká veškerý design, vývoj a know-how našich výrobků. Zvláště hrdí jsme na to, že to nejlepší z olympijské kolekce, to je nanomembránovou bundu, kalhoty a raškovku, jsme vyrobili v České republice.